Ahoj, já jsem Maťka, víte dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Tycoon, který vlastně jsme začali u Vendy a u něho snad skončíme, doufejme. Jinak u Vendy jsem dvakrát nebo třikrát umřela, jde se blbě spawnovat, ale máme tady Tycoon banky. Takové na part, že vyděláváte strašně pomalu, takže vždycky musíme s Vendou čekat. Počkej, já mám 58 tisíc. Já 36. A samozřejmě by nemá furt víc peněz než já, přitom nechápu jakože... Jak? A proč? No... Nemám nevím. Na to. Prostě... Máně cheatuje. Štěstí. Ale houby, že jsi tam něco přidal? Ne. Nekecej. Maky, no. Jinak nás tady zabíjejí takový naprd, ale co se dá dělat, že jo? Jako s tím asi nic neuděláme. A... Obsi vše. Asi je to vše. Klasický tycoon, kde vlastně... Útok! Maky! Útok. Dobře. Spadl dolů někam. Je po něm. Je to klasický tycoon, je to vlastně banka, takže se vám tady spavnou kostky, takže trošku to nevymysleli. Čekala bych teda tam nějaký prachy nebo tak, zlatý cihly. No, by bylo lepší. Ale jsou to... Karty. Krychle. Karty třeba platební. O, já to by taky vypadalo zajímavě. A bohužel kostky. Jo, to je jaký napr... To vás vůbec neuspokojí, že jo? Kostky. Jinak tamhle jsem nekoupila ještě pistol, používá Vendovu. Jo, furt mi vyžírá. Co bys si dělala, kdyby si ji vzala a už by tam nebyla? No? Ty bys si měla, já ne, já vím, no. No. Asi tak, jako. Potřebuju 10 tisíc. Samozřejmě. Znáte mě, že já u těch tycoonů pak trošku jako začínám usínat, nebo u příběhu. To je úplně fuk. Takže už jsem si tady musela i nalít pití. jak jakože nemám 10 tisíc? Já mám. Já taky? What the fuck? Jako proč mě to zkusím nejde? Zkusím vzít ještě víc peněz, no. Mám 10,3. 20,3. Bez zvláštní. Mi to zase nejde. Mají nějaký pošahaný. On to nemá rád, Maky. No anebo konečně. Ono to zjistilo, že ještě nemáš tu pistoli, takže si máš koupit. Hej! Meč, já to nebyla. Meč, který je úplně k ničemu. Jo, pravda. Na začátku máte tenhle meč, ale je úplně napad. Hele, mám rádio. A co s tím budeš dělat? Můžu tam pustit song. Takže úplně zbytečný. Já si vypnu zvuk, teďka jsem si vzpomněla, protože aby nebyl kopirat... Kopirace, viď? Ano, nemůžu mluvit. Kopirace. Pšticho. No dobře, no. No, si myslím. Jinak já potřebuji 55 tisíc, tam je to strašně moc, na to prostě nemám a nemůžu ani mít. Tam mi něco chybí za 8. Co je tohle? Co to je? Blaster? Jo. Uka. Teda sice jakože takový divný, ale je to blaster. Prostě snajperka. Jo, dá se říct, že jo. Václave. Já jsem to chtěl zkusit. Běž zabíjet někoho jiného. Dobře. Na tvůj povel střílim. Jdem někoho zabít. Svíte z blízka. Mi přijde, že jako se moc netrefu. Mně to taky tak přijde. Až teďka, musíš být fakt blízko. To je na prd. Jo. To radši budu střílet tím revolverem, nebo co to je. Zabila jsem ho. No, jsme růžový tým, to je krásná barva. A takový naprd jsme říkali s Vendou, že škoda, že tady nepadají ty kostky, vlastně bedny, jestli by tam byly peníze nebo tak, což nám chybí, protože to je strašně top. A jo, 55 tisíc stále nemám. Já už jsem to tam dal. Je, před náma někdo je, já jdu zkusit tu zelenou. On mi to dělá na schválu. To je Petřík! Maky. No. Petříka tady máme. Ty jsi ho zabila. Jo, to byl on? Jo. On se jmenuje nově naprcanej kořen. Aha. Což je jako zajímavý jméno, ale... Já zabiju tohohle. Jak se soustředí. O, já mám 90 tisíc. Proč mně přijde, že na začátku ty peníze nejdou vůbec a teďko se s nima můžu tady koupat? Umři! No konečně. Pozor, další tam jde, Maky. V cajku. Mám 63. No konečně si koupit 55 tisíc, teda, no prostě to víc, co myslím. Jo.
Taková, to vypadá trošku jak tiskárna. Velká. Maky, no. Pojď sem, armor, hele. Tady. A jo. Tiskárna. Ne, už po mě střílí. Pojď sem, armor. Jo, už se jdu vzít. Počkej, ty jsi nahatej. Já nevím, proč jsem nahej. A já ho nemám. Já jsem taky nahatá. Maky je nahá. Už zase. Ne. Jaký, můžete mi říct, v jakém tycoonu nejsem nahatá? No nevím, ale to si vyfotím. Utíkám, svoji nahotu jdu zakrýt. Maky, pojď sem. Kolik potřebuju? 1000 nahoru. 55, že jo? No to už mám, ale ten další. 65. Mám. Tak a Maky, kup nás, to a já si tě chci vyfotit pořádně. Koukni na mě, vyfotíme nahou Maky, počkej, vyfotíme takhle. A Maky je nahá. Ale ty jsi taky nahatý, tak co děláš? Jsme dneska na přírodnost, Maky. Na přírodní řízek. Ano. Jsme dneska na přírodno. A já můžu koupit další, už mám 75. Já ho zabiju. Nový kuchy. Maky tam chce zabíjet. Kde je, tamhle? To je Petřík zrovna. No vždyť jo. Se tady zabijíme navzájem. Dělej, vylez. Vylez. Oba dva. A tamhle ten nás zabijí. Zab ho. Snažím se. Nabijím. Mrtvej. Já jdu na toho Petra. Je po něm. Mrtvej. Já jsem taky mrtvej. Ale já tě nezabila. Petr mě zabil. Jo, jsem to... Já už jsem normální oblečený. Je, protože jsi umřel, no. Já potřebuji 70 tisíc, mám jenom 3/4, jsem chtěla říct. Já myslím, že mám, a mám jenom 3. Mám 2/3. Tak, a potřebuji 70. Ultimate dropper za 70 tisíc. Když to vypadá jak tiskárna, jak předtím. Teď jsem to říkala. No. To je hrozný, co? Jo. Vypadá stejně. To 70 tisíc. Máte tady se fakt člověk jinak nezabaví, než aby zabíjel ostatní. Jo. To je smutný. Už jsem zase nahej. Dneska máme challenge zabij Petra. Žádný problém. Hele Maky, proč po mě házíš kostky? Čekaj, já zabijím tamhle toho. Po mě házíš kostky? Mrtvej! Proč bych měl házet kostky? No tam najednou se u mě objevila nějaká kostka. Jaha. Prostě opatrně mě spadlo, říkám, co se děje? Tak já jsem to nebyla. Jas. Mám 80 tisíc, jdu to konečně koupit, další kopírku. Kopírku, ano. Já mám další armor a furt jsem nahej. Za 80, ježišmarja lidi, já to nemám. Armor ve tvaru slepice. 20 tisíc, můžeš mi říct, kde máš brát ty prachy? Já nevím. A proč ty jich máš tak hodně a já nic? Já nevím. Já chci být slepice. Tak se možná respavní, to bude lepší, nech se zabít a třeba pak tomu to půjde. Ne, nepůjde, jo, to jsou oči. Já se jdu nechat zabít teďko. Já Petřík toho líbnu. Jsme ho moc asi zabíjeli. Asi jo. Takový napřed, že prostě fakt potřebujete hodně, hodně peněz. Jo. Napřed a já zjíbám. Ne. Jo. A vlastně kupujete stejný věci, takže to taky napřed. Hele, já se nechám zabít tím, že projdu nějakým tím laserem a čus. Dobře. Nejjednodušší. Tak já si budu čekat na těch 80 tisíc, to bude takový jako masakr to našetřit, takže dáme chvilku asi šetření, Vendo, co ty na to? Chvilku šetření, jenom jde hodím. Ježiš, no jste, nejsem slepice, tak to mají fakt podělaný. Vendo chtěl být slepice. Jo! Tak dáme chvilku, budeme šetřit. Ok lidi, hezky jsme se našetřili, ale vidíte, mám jenom 103 tisíc, sice jo, je to hodně, ale myslím si, že je to málo, že vlastně, sakra, to lítáš ty? Ne. To lítá někde nej. Vlastně koupíme jenom, cože chceme koupit, tohle. Upgrade. A tady potřebujete 110. Já koupil právě to za 110, tečko. A já jsem si radši vzal ten upgrade, ale prostě... Aha. Za 50 tisíc potom můžeš koupit už jako roof, jako hořejšek. A jo, vidím. Takové, náprd. To teda, já ho nemůžu zabít, tady co furt lítá jak magor. No, už umřel. On se zabil sám, tak idiot. Ano. Zabil se u naše dveře. Jo.
Je, já potřebuji 80 na 120 na ty upgrady, ale myslím si, že už to asi potřeba ani nebude. Jsou nějaký ty jo. Bez... Já asi rovnou koupím ten hořešek, aby se vlastně k nám nemohli dostávat už. Jo, no já taky, hele, roof západe, bum. Já potřebuji 4000. Je, ale oni se k nám z té budou moc dostávat, to je trapný. Jak to? Protože ono tam je prostor na to. To je jako fakt. Jo. Čuč. A jo. Tak co to je? Nevím. Je to pěkně trapný teda. Jo. To je divný. Je no. A co to je za banku? A jako ne, že ne, já tady třeba ani žádný jako peníze jsem furt neviděl. Takže v podstatě to banka ani není. Tak jo, továrna na krychle. Jo. Aby jsme byli správný. Továrna na krychle. No, je to takový zase jako fajn tycoon, že jakože to, ale mohli to mít lépe propracovaný. To teda, detaily myslím. Nějaký. Jo. Zkuste určitě napsat do komentářů, co si o to myslíte vy, protože je to fakt takový naprd, že vlastně tycoon na banku je to vlastně tycoon na krychle. Jo. Takže takové naprd. Jaký klasický tycoon to je. Já koupím světla. A asi už ten poslední dropper kupovat nebudu. 110 tisíc prostě nemám. No, to je celkem zbytečný, když máš všechno. No, právě. Skoro všechno. Dokonce i máš i tyhle ty věci stejný, Ježíši Krista. No právě, že prostě se s tím fakt jako... Aha, no, vlastně ty lidi prostě nedali žádnou práci, fantazii, nic. Jsem a... tebe. Proč sem furt lezou? A vyhráváme, že jo, i když sem lítaj, tak prostě to zvednou zvládnem. Jo. Viď? No, já si myslím, že tady to teda ukončíme. Ano. Napište už je do komentářů teda, co si o tom myslíte, jestli jste to hráli a jaký máte na to názor, že prostě banka, krychle a kostým na slepice, what the fuck? Asi tak. Kdyby tam byl bankéř, neřeknu, ale jo, slepice. To by se mi líbilo, sukínka, kvádřík, no to je jedno. Doufám, že se vám to snad aspoň trošku líbilo a mějte se krásně a uvidíme se určitě u dalšího videjka, teda určitě i tycoon, pokud nějaký pro dva najdem, takže se mějte krásně a čus. Čus.